Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je pan inženýr Hynek Beran, expert přes energetiku. A vzhledem k tomu, že máme lockdown, ošklivým anglickým slovem, já tomu říkám domácí vězení, tak to musí být po Skypeu, takže to nebude takové jako u nás ve studiu. Takže pane Berane, dobrý večer a vítejte opět u nás na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer, pane redaktore, já tady vás a především posluchače zdravím z toho domácího vězení v Rudolfově u Liberce. A mám tady takovou malou chaloupku a topím si tady v kamnech a funguje tady internet. Tak to je dobře. Vězení mi není zas tak špatně. Tak půjdeme se, co říkáte na ta opatření, která se na nás tady valí. A nejvíc je, co mě aspoň zaráží, a mě by to záleželo, by mě by prostě zajímal váš názor, na tom, že pan Primula řekne jeden den, neuvažujeme o tom uzamčení, o tom lockdownu, a druhý den to vyhlásí. Já už teď čekám, kdy vyhlásí stanný právo, jako už to je v některých zemích světa nebo Evropy. Tak jak vy to vidíte, pane doktore, nebo pane inženýre? No, já jsem jako z těch vývojů poněkud zmatený, protože mě to připomíná, když mi babička vyprávěla o měnové reformě, kde taky den předtím říkali, že ta měnová reforma nebude a už měli předtím natištěné nějaké nové bankovky. Hmm. A já si myslím, že ta vláda, ať je jak je, tak že ta vláda musí být v tom národě nějakým způsobem předvídatelná. A zejména, když je těžko, když si vzpomenu třeba na Winstona Churchilla, tak ten těm Angličanům nesliboval nic jiného než pot a slzy. Mm-hmm. A přeci jenom na Trafalgar Square žádné fotbalové fanoušky neměl tenkrát. Tak já si myslím, že ta vláda, že by se měla chovat předvídatelným způsobem a spíš, když řeknete, že něco bude hůře a pak to nebude, tak je to podle mého názoru lepší. Já mám velké teda pochybnosti o tom termínu 2. listopad, že najede všecko do normálních kolejí. Myslím, že ani ta vláda si nemyslí, že by najela. Ne, ne. Ale měli bychom tedy aspoň si třeba, nebo rodiny s dětmi, nebo i lidé, kteří pracují, je třeba firmy, které zaměstnávají lidi, tak by si měli třeba aspoň být schopni naplánovat konec letošního roku aspoň v nějakých variantách, těch lepších nebo horších. A když se dozvíte, že se nic neděje a za dva dny se dozvíte, že se něco děje, tak ono to nezbuzuje velkou důvěru. Já si myslím, že pan profesor Primula, že je velmi dobrým odborníkem přes medicínu, přes tu preventivní medicínu třeba, nebo i tuhle tu krizovou jako voják. Ale přeci jenom vůči tomu civilnímu obyvatelstvu to chce nějaká trošku předvídatelná opatření, aby oni se na to připravili. Jinak to působí jako zmatek a působí to omezenou důvěru, že se z toho dostaneme. Protože když jsme v nějakém průšvihu, tak my bychom taky měli mít důvěru k tomu, že se z toho nějak jako společně dostáváme a že nám v tom někdo fandí, někdo pomáhá, což taky trošku postrádám. Víte, je to takové my a oni trošku, jo. Ano, je jako to ano, byste, ne trošku, byste hodně. Byste se zlobili a my vám zase přitvrdíme. Hmm. Tak to taky, já si myslím, že ta vláda je jako jedna z nás, že my všichni sobě přitvrdíme teda, protože nám to nešlo třeba, nebo něco takového, jo. To jsou ty adekvátní slova. Ale co říkáte na to, že zatímco se povoluje chodit do zaměstnání, tak se veškeré sociální styky a sociální chování národa zamezuje, tak přitom ale neudělali jednu zásadní věc. A mě by zajímal váš názor, jak to vidíte vy. Oni se nezavřeli hranice. Já si pamatuju, že když tady byl to mecheche na tom Karlově mostu, jak tam bylo paní senátorka současná, tam byla další takovýhle podivné osobnosti, tak jsme se všichni radovali, že jsme porazili covid, no a potom začali jezdit polští dělníci do dolů na Karvinsko a oni to nebyli Poláci z Polska. Oni to byli, jak jsme se později dozvěděli, Poláci horníci propuštění v Anglii, kteří tam už dostali strach, tak se vraceli a oni nevěděli, co s nimi, tak je poslali na ty ubytovny k nám. A ty to tam na to Karvinsko zanesli.
Co říkáte na to, že se v podstatě nezavřely hranice? Já to považuji za jeden z možných přenosů toho viru k nám. No a když jste zmínil to chození do práce, tak k tomu mám vlastně takové dva názory. Jo. Jeden ten, co se děje vůbec z toho přeshraničního styku. No tak ono možná celková ta chyba začala tím příliš velkým rozvolněním v létě. Protože jeden kolega to nazval, že se vypravovaly celé vlaky družby do Chorvatska. Což je pravda. No. A myslím si, že od té doby ta koncepčnost vůbec práce s tou hranicí nám chybí. Ono záleží na tom, v jakém je režimu ten člověk, který putuje přes hranice. Já to znám zase z druhé strany, kdy třeba známí, kteří mají nějaké výrobní podniky a zaměstnávají zahraniční dělníky, tak měli v době toho uzavření hranic dost velký problém. Takže ono se, a to asi musí řešit nějakým způsobem na obě strany, ale jako zase nekoncepční, my budeme pouštět naše gastarbeitery za čáru do Německa a nebudeme pouštět dělníky do našich fabrik, to mi taky nedává logiku. No a podobně, jak vy to říkáte s tou prací. To zase mi přijde úplně, chápu, že se něčím musíme živit, ale když si vezmete třeba takovou typickou montovnu, podíváte se na obrázek nějaké montovny nebo zajdete tam na návštěvu, tak tam málo kdy mají ty dělníci u toho pásu kolem sebe ty dvoumetrové rozestupy. Oni je prostě nemají. My zavřeme jako první vysoké školy, kde jsou posluchárny pro 300 studentů a přitom ty vysoké školy tam měly ty děkanáty, rektoráty už na tohle připravenou nějakou logistiku, aby aspoň ty první ročníky teda nějakým způsobem tam mohly zaměstnat, mohli je s tou školou seznámit a tam byla skutečně možnost ty rozestupy dodržovat. No tak tyhle jsou zavřený doma a ti, kteří jezdí do těch montoven, tak oni jezdí většinou hromadnou dopravou, to není část populace, která by jezdila luxusními auty do práce. Ta doprava taky nemá, že by místo jednoho autobusu tam dali dva, aby tam seděl na sedačce ten dělník jeden, to jako jsem ještě neviděl nikde. A u toho pásu taky tam sedí jako u sebe. Tak zase tady postrádám koncepčnost. Chápu, že jsou některé funkce, které by měly jet. Chápu, že ta ekonomika k ním třeba nějakým způsobem patří. A oproti tomu, co se smí nebo nesmí v krámě, nebo co se smí nebo nesmí chodit holiči, tak nějaká alespoň doporučení. A nebo třeba i z druhé strany pomoc těm podnikům, nebo něco takového, tak já to tam jako postrádám. Jo? Nebo třeba i pošleme vám hygienika, pošleme vám nějaké pomůcky třeba ochranné, abyste to v té montovně nechytli. Taky jsem nic takového ještě nezaslechl. Postrádám koncepčnost obecně. Ano, o tom je. Je to prostě hudá opatření, teďka uděláme tohle. Teďka si všichni nasadíme roušky. Četl jsem někde zase na internetu, že ten aerosol kor ve studenějším vzduchu vám přes tu roušku krásně projde, takže když je tam jeden nakažený, tak je toho plná tramvaj údajně. Ano, četl jsem taky. A tohle se smí a jiné věci se nesmějí. Postrádám mu to i analýzu a možná, když to zobecním, tak u celého našeho státu, nejenom u zdravotnictví, ale u celého našeho státu, postrádám analytický potenciál. My jsme měli spousty hygienických služeb, výzkumných ústavů, teďka nemáme nic, a nebo skoro nic. A postrádám nějakou koncepčnost, rozvahu, postrádám nějaký vůbec způsob krizového řízení. Myslím si, že když se dostaneme k té energetice, když by nastal nějaký blackout nebo něco podobného, takže to bude ještě horší. Ano, ne teda zdravotně, ale myslím si z důvodu toho chaosu, který by mohl vzniknout. Tak a ty jsi se teď uhodil řebíček na hlavičku. Pane inženýre, existují tady, já jsem četl knížku, ale je přichystala, o tom, jak se připravovat a varoval, že není vyloučený tenhle ten buď řízený nebo náhodný blackout. A tam, to jak popisoval to, co by se dělo, tak to je docela hrůzostrašné. Z vašeho energetického hlediska, jak moc hrozí nám v České republice, potažmo Evropě,
blackout. Já jsem četl, že když byl blackout před lety na pomezí Spojených států a Kanady, tak tam vypukl ohromný chaos, drancování, spoustu lidí zahynulo, zůstali zavření ve výtazích a tak dále. Jaké velké nebezpečí blackoutu hrozí z toho technického hlediska? Teď nemyslím teroristický čin, ale myslím technického hlediska. Jak k tomu může dojít? No, já možná ještě chvíli zůstanu u těch příměrů s tím covidem, ale pokusím se to nějakým způsobem porovnat, protože to jedno známe a to druhé neznáme, nebo to jedno už jsme si zažili, to druhé ne. Je to jakoby nějaká nestandardní situace ve společnosti obecně. Když byste se kohokoliv, třeba i možná pana profesora Primuly před třema lety, optal, jakým způsobem hrozí takovýto způsob nákazy, který máme dnes, tak zřejmě 95% odborné populace by vám řeklo, že by to možná mohlo být, ale že to nebude vlastně tak strašné, že to budeme nějak zvládat a že je to málo pravděpodobné. Takže tohle vlastně, když to přenesu, jiná nestandardní situace, jo, blackout, povodeň. Jo. Před rokem 2002 jsme taky nepřemýšleli o tom, že budou povodně, taky už je tady máme, suchá. Ono těch situací, když si vezmete těch nestandardních, je víc. No a vlastně společnost, která jakoby nevychovává tu svoji infrastrukturu, vychovává jenom takzvaného kvalifikovaného spotřebitele, tak je proti kterékoliv v této mimořádné události bezbraná nebo velmi zranitelná, jako velmi obtížně udržitelná. No a teďka k tomu blackoutu. Představte si v době toho covidu, že by třeba byly zavřené krámy, nebo že by byl covid v té Evropě takový, protože naše země po 1500 letech potravinové soběstačnosti toto 20letým pobytem v Evropské unii ztratila. Když se podíváte, co se pěstuje na polích, tak všecko možný jedné obilí, pokud tam nejsou logistické haly. Tak, že by se to třeba ani nedovezlo, to jídlo. Co by to udělalo? Představte si to, že lidi jsou zavřený doma, nikam nemůžou, třeba z toho důvodu, že jim to někdo zakázal, nebo že se třeba bojí, a nebo při tomhle blackoutu, že jsou třeba pod mě. A teďka není v těch krámech jídlo, nebo je ho tam málo. Co je při tom blackoutu trošku specifické, tak při blackoutu nechodí elektronický platební styk. To při tom covidu chodí pořád. Jako ten vám platební karty nenaruší, nebo pak se říká, plete raději kartama, abyste z těch bankovek něco nechytli. Při tom blackoutu je to opačně. Karty nechodějí, kdo nemá nějakou bankovku, není schopný zaplatit. No a teďka, když si vezmete to spektrum, jo, zase když to třeba přirovnám k současným fanouškům na Staroměstském náměstí, tak tam těch lidí bylo zřejmě několik tisíc a těch ultras tam bylo několik set. Ty lidi tam nebyli jenom proto, aby se hodili zápalnou lahví. Ty lidi tam šli něco vyjádřit, ta většina těch slušných lidí. A podobné to máte při tom blackoutu. Když se koukáte na různé takové ty události u našich zámořských kamarádů, no tak tam vyloženě při těch demonstracích si chodí ty lidi nakoupit. Jo? Ty vyrabujou nějaký krám, si odnesou televize nebo boty, nebo co zrovna tam mají, tak to tam vymlátějí. Případně někdo si tam lepí na krám, že z té samé minority, jako jsou ti druzí, a ti nechá být. Ale je to totální rabování. No a teď si to představte jinak. Že třeba nejsou peníze, jako nemáte si to za to koupit. Máte malé děti. No a oni mají hlad. Jo? Nemáte jim co uvařit k obědu. No tak normální člověk našeho typu třeba by přišel slušně do toho krámu a řekl, že tedy jim to nějak donese, nebo že ať to vyřešíte, ať vám aspoň nějaký brambory nebo něco takového dají. Ten člověk jakoby radikálnější, ten tohle neudělá. Ten tam přijde s tou baseballkou rovnou. Takže tam jsou takové potom dvě vrstvy. Jedna jsou ty ultras. A ty vám půjdou rabovat, jakmile se něco šustne. Protože se tím víceméně živí a baví je to. Ale to je minorita.
A pak, když se něco semele v té společnosti takhle závažného, tak tam máte takovou vrstvu populace, která třeba nemá doma jídlo. No tak jdou taky si pro tu ryži do toho krámu takhle, protože co jim zbývá, tak potom vznikají takovéhle masové záležitosti. No, no ono by, tam se nejedná jenom o to, že by nebyly třeba peníze, když by někdo neměl hotovost a nefungovaly by ty platební karty, ale pane inženýre, oni by nefungovaly ani ty obchody, protože bez té elektriky by jim nejeli kasy, nejelo by jim tam vůbec nic, oni by nemohli otevřít. Takže kde by si to ty lidi nakoupili? Když tam dojdete, ono záleží, co to máte za krám. Že? Když to máte nějaký menší krám, tak tam je vidět z okna. Když je nějaký větší krám, tak tam si nějakou baterkou nebo mobilem posvítíte a k tomuto typu nákupu obvykle kasu nepotřebujete. Jo? Tam je spíš problém, že když je to moc ultra, no, tak oni ten krám potom podpálejí. Nebo když to jde v noci, no, tak jeden krám vyrabují, a potom, aby na to viděli při tom blackoutu, tak to podpálí, aby viděli na to rabování toho vedlejšího, protože jinak by na to nevěděli, takže i k tomuhle dochází. No ale já se teda ještě, jestli dovolíte, trošku přidržím těch stávajících událostí a pak se dostanu třeba i k těm blackoutům nebo vůbec k těm energetickým věcem. Ale já jsem si uvědomil teďka v souvislosti právě s těmi událostmi na Staroměstském náměstí, tak jsem si uvědomil jednu strašlivou věc. To, co se začíná teďka v této době dít, tak není pár fanoušků, co chodí na stadiony. Tam byli opravdu na tom Staromáku po většině jiný lidi než tyhle ty ultras. Jako to nebyli chuligáni, co tam stáli s tou českou nebo československou vlajkou. To jako fakt většinou nebyli chuligáni. A teďka, když si vememe příklad z dějin, tak kdy napřimovali sedláci kosy? Když byla bída, ano. Když neměli co jíst a páni je okrádali. Jak když mluvíte třeba o tom vývozu té energie, k tomu se taky přes, nebo poplatku, tedy k tomu se taky přes tu energii dostaneme. Energie je konec konců taky za dumpingové ceny teda v dané chvíli. Ale mám strach z toho, že když se říká, že 10% národa je v exekucích, tak jestli tato vláda připustí, že bude v té exekuci 20 nebo 25% národa a ty podniky nám zkrachují, takže už je to limitní a že ten národ může být v ulici i bez těch ultras. A bude napřimovat kosy. Já mám jako z toho strach. A podobně jako ta vláda není schopná dostatečné prevence, predikce v těchto opatřeních kolem toho covidu a ten covid se množí. Jakmile spustíte tohle, tak to může mít nedozírné následky. Já prostě mám z toho obavu. A zase třeba, jak jste říkal s těmi poplatky, tak já si myslím, že je na čase teda brzdit. Jako s tím vybíráním, s těmi exekucemi, s tou volností zahraničního kapitálu a krachy našich lidí a nezaměstnanosti, že je potřeba opravdu v této době bídy velmi, velmi silně brzdit a velmi silně toto vzít do úvahy. To je sice pravda, ale to by si toto vláda musela uvědomit. Vemte si jenom, že v současné době, nedávno minulý týden, myslím, byl schválený rozpočet a zatla se sekera dluhové pasti de facto 320 miliard. To je neskutečně vysoká částka. A na druhou stranu, veškeré návrhy, které přednášelo SPD na to, aby se ušetřilo zbytečnými nákupy zbraňových systémů, které v současné době nepotřebujeme. Oni to nemuseli ty kontrakty odříkávat, zrušit, oni je mohli odložit. Ne, to se musí, říkal pan ministr obrany, nakoupit, protože jsme přece solidním partnerem členských států NATO. A to je přesně to, co já vyčítám této vládě, ne že dělá opatření kvůli té nákaze, ale to, že oni přispívají k tomu schudnutí národa. Přesně tak, jak si to určitý globalisti přejou. No tak já třeba, když jsme u té obrany, tak naopak já v odůvodněných případech bych ten rozpočet na obranu možná mírně posílil, ale ne na nákupy zastaralých vrtulníků a na expediční sbory,
ale na nějakou opravdickou armádu, kterou my v podstatě nemáme. Ta armáda, tak jak je teďka udělaná, tak ona sice může odlítnout nějakým letadlem do Afghánistánu a stojí to hrozný peníze. A když jsme to kdysi ještě před volbami počítali, tak ona už nemá ani tolik vojáků, aby mohla ubránit státní hranice, což je jako dost velký problém. Ale když to vezmete přes jednotlivé rezorty, no tak když si vezmete, že každý zhruba, včetně hlavního města Prahy, má rozpočet kolem 50 miliard, nebo někdy i více, kolik těch rezortů máme, no tak samozřejmě jako 10-20% úspory v těchto věcech nebo v těch takzvaně povinných nákupech jsme schopni udělat všude. Já se pokusím teda posluchačům přiblížit, co je to vlastně ta miliarda, jako na příkladech, jo. Protože málo kdo, co nás poslouchá, tak málo kdo držel opravdu v ruce třeba kufřík s milionem korun. To zase velmi malé procento národa takto. Ale třeba má někdo barák za milion, ani to neví, nebo za dva, za tři, takže zase tak úplně chudí nejsme, aby se říkalo, že jsme jenom ty chudáci a bohatci. Ale rozdíl mezi milionem a miliardou je jako mezi korunou a tisícovkou. Je to o tři řády. Mezi korunou a tisícovkou. Takže vlastně, když se bavíme třeba o Davidovi Rátovi a o nějaké té jeho krabici na víno, nebo co to bylo, tak v tomhle příměru on tam měl 16 korun. Co se odsaď vyváží, je ovšem 300 tisíc korun ve srovnání s tím rozpočtem. Ano, ano. Představte si to v rodinném rozpočtu, že tohle bylo 16 korun a tady to, že je 300 tisíc. Co je to v těch velkých číslech 300 miliard? To je zhruba v 10-milionovém národě je to 30 tisíc na hlavu. Takže když se bavíme o přidání důchodcům, tak třeba a kdyby se takovéto peníze odsaď nevyvážely, tato částka, tak důchodcovský pár může mít 60 tisíc ročně navíc, anebo to, co se jim přidává jednou slavně před volbami, jednorázově, tak oni by to mohli mít každý měsíc, kdyby se odsaď nevyvážely peníze. Tohle je 300 miliard. Další příměr je nás zhruba 10 milionů a necelé 2 miliony, asi 1,8, je dneska těch starobních důchodců. Necelých 20% národa je tedy na zaslouženém odpočinku po tom, co celý život pracovali, nebo většina. No a nemáme na ty penze, říkáme, že nemáme na ty penze, kolik pak ty penze stojí. Když si vezmete, tuhle jsem ve statistice viděl 12,5 tisíce zhruba průměrný důchod u nás měsíčně, nevím, jestli mám dobrá čísla nebo ne, ale stejně je to příměr, tak 12,5 krát 12 měsíců je 150 tisíc ročně. No a krát 2 miliony starobních důchodců je to zase těhle 300 miliard. Takže ty peníze, kterými nemáme na penze, tak my říkáme, že nemáme na penze, ale každoročně vyvážíme do zahraničí a nebo do daňových rájů z tohoto státu po zdanění. Na ty samé peníze, které nemáme na penze, které vyvezeme, tak my si je ještě teďka budeme půjčovat. A asi teda ne pro naší potřebu, když je budeme vyvážet. Takže kdybychom ty peníze nevyváželi, tak si je půjčovat nemusíme. To dá logiku. A teďka asi řeknu něco, o čem jsme se chtěli bavit, ale k té energetice se doufám nějak aspoň trošku vrátíme. Když si vezmete zahraniční nebo i tuzemskou, ale řeknu to například u zahraniční firmy. Ať se na mě třeba ta firma některá zahraniční nezlobí, jo, není to jenom o ní, je to o každé firmě, která odsud něco vyváží. Ale řeknu to na příkladu té energetické infrastruktury, kterou znám. Takováhle firma odsud vyveze, má zhruba 10% zisk toho svého počínání, když se podíváte do výsledovek všech těch velkých společností, zase nechci se s nikým hádat, jestli je to o jednotky procent nahoru nebo dolů, je to zase příměr. Zhruba 10% zisk vydělávají. Který holič si o tom může dneska nechat zdát? A jsou to jednotky miliard, u těch větších, třeba u ČEZu, jsou to i desítky miliard. A vyvážej to odsaď rok co rok. No a teď se podívejte, co se děje v té zemi, už se to děje po druhé, už jsme to kritizovali jednou. Máme zavřené restaurace, co dělají energetické společnosti? Vybírají poplatky za připojení ze zavřených hospod. Máme zavřené školy,
tam se nesvítí, topení je omezené, děti tam nechodějí. Co dělají energetické společnosti? Vybírají poplatky za připojení ze zavřených škol. Oni říkají, že je to podle tarifního systému. Energetický regulační úřad, což je zodpovědný subjekt za to, na toto kýve, že je to podle schváleného tarifního systému. Jako možná, jo, já nevím, ale mně to přijde jako naprosto nemravné chtít od někoho, kdo je v nouzi zavřený, nějaké peníze za tohle. Kde to jsme, pro Boha? Jo, kde to jsme? A když si třeba vzpomenu, já jsem mládí vyrůstal na buddhismu a do dneška vlastně říkám, že jsem buddhista trošku. A když si vzpomenu, co ten Buddha říkal, že vlastně ta mysl, že je to nějaká iluze, my říkáme, že jim to musíme zaplatit. Co je to muset? To je iluze naší mysli. To je iluze třeba kolektivní mysli naší, buď to politiku, který nám to vykládají, nebo manažerů těchto firem, nebo zblblého, pardon, národa, že jim tohle to jako sežere, pardon, omlouvám se za nespisovná slova, ale my jim to ve skutečnosti zaplatit nemusíme. Co se stane, kdybychom jim toto nezaplatili z těch zavřených škol? Vůbec nic se nestane. Odveze někdo ty dráty ze země a ty sloupy a transformátory, vykope je, dá je do železního šrotu, nedá. Ztratí někdo práci, nestratí. Protože veřejná pravda je, že ty inženýry, nebo ty horníky, nebo ty, kteří tam byli takzvaně navíc, tak ty monopolní společnosti už dávno propustili, už je dávno povyhazovali. Takže ty, kteří tam jsou, jsou v podstatě nezbytný personál. Ty propustit nemůžou, protože by ta firma se jinak rozpadla. Nelze. No a tak jediné, co by se mohlo stát, buď to by to teda ten zahraniční vlastník pochopil, což mi přijde naprosto normální. Přijít, promiňte, 10 let jste od nás vybírali. Tučně. Bezproblémově. Jo. Opravdu jste vybírali, měli jste se z toho dobře. Ale to se podívejte, nic nemáme, no tak nevyberete. A nebo budete mít s námi ztrátu, taky se vás nic nestane. Vám nic nestane. Podívejte se na ty restaurace, na ty zavřené provozovny. Která pro Boha z těch zavřených provozoven počítá letos se ziskem. My je dělíme do dvou kategorií, který to přežijou a který nepřežijou. A budeme v tomhle národě pěstovat takovou hospodářskou politiku, že někdo od nás ještě v této situaci vybere zisk. To je, pane redaktore a vážení posluchači, nemravné. A tohle bychom si měli uvědomit. A myslím si, že které politické garnituře tohle to dojde, takže ta má v těch budoucích volbách největší šanci. A ta má taky největší šanci to, aby ten národ neskončil v ulici jako na tom Staromáku. Pardon, omlouvám se za tento výlev. To je pravda, protože tady všichni, i ti zavření hospodští, si stěžují, že musí platit ty poplatky těm energetickým závodům, i když tam de facto nejsou, a je jim to vysvětlováno, že neplatí za odběr elektrické energie, ale platí ty poplatky za to, že to tam mají nainstalované. Ano, já tarifní strukturu znám, jo, ale třeba když se zaváděl vůbec tržní principy v Americe, tam neměli jenom neviditelnou ruku trhu, jak u nás vlali zase z prognostického ústavu kdysi. Tam měli dvě neviditelné ruce, oni si jednou sekli. Jedna byla neviditelná ruka trhu a druhá byla neviditelná ruka morálky. Oni ty zakladatelé toho tržního prostředí věřili na to, že ta společnost má nějakého ducha, nějakou morálku, nějaké cíle. Nejenom vybírat. A myslím si, že ta morálka je nadřazena těm pravidlům. A opravdu v době nouze o to víc. Pojďme si říct, jestli je to normální nebo ne. A ne, aby nám někdo vysvětloval, že je to podle tarifní struktury. A i když je to podle tarifní struktury v době normální, tak teď má Herbot ta vláda pravomoci. Když má právo v podstatě omezit povinnou školní docházku dětem, má právo zavřít nás doma, tak nemá právo zavřít těmto společnostem ústa, že ten měsíc zavřený hospod nevyberou. To právo má, prosím, ta vláda podle krizového zákona také.
Akorát vůči těmto společnostem, a tím zase nemyslím jenom vlastní obor, ale jsou to i banky, pojišťovny, telekomunikační společnosti. Jo. Další věc je to morální, aby teda děti seděly doma a telekomunikační společnosti na tom vydělávaly na internetu, to přeci taky nejde. A ta vláda tyhle pravomoce má, aby to v mimořádném stavu nařídila. My budeme nařizovat mobilizaci mediků, omezování osobní svobody a do toho svobodu poplatků. Vždyť je to kočko-pes. To nedává logiku. Pojďme, jako nejde o to, že bych tady chtěl kritizovat vládu. To umí v hospodě každý Čech. Už od Švejka, možná ještě díl. Ale pojďme si uvědomit tu naprostou nelogičnost. Jak na jedné straně je omezení celonárodní té ekonomiky. Lidi se bojí, aby nekrachujou. Ale ty společnosti nadnárodní, ty se zatím nebojí, jestli neskrachujou. Ty se bojí, aby vybrali dost. Aby měli tu míru zisku, přesně tak. No. Přesně a tak. Tohle není morální, ať oni prodělávají s náma, teď tady máme naší zemi. Nemůžeme tady někoho živit, když sami nemáme. Nemůžeme živit někoho, když sami nemáme, to nejde. A nebo si na to máme vypůjčit, aby jsme ho mohli živit a pak to splácet? No, ono to tak stejně dopadá, protože ty poplatky, které od nás odcházejí ven, jako myslím celostátně, no tak ty se nijak nesnižují a my na to nemáme, no tak si musíme půjčovat. A navíc ještě pan premiér podepsal, že my budeme ručit za půjčky jiným státům od Evropské unie. To je naprosto podle mého názoru nepochopitelné. No, já nejsem ekonom a jako já v tomhle tom případě nechci kritizovat jednu osobu. No, ta tak vláda je nějaký kolektivní systém. Ti, co to lobují, tyhle ty poplatky přes nejrůznější spolky, komory, asociace, já nevím koho, tak to je taky velmi silný a velmi účinný lobbystický systém. A konec konců tuhle zemi Andrej Babiš do výprodejního systému nenastavil, to byl někdo před ním. Já mluvím o Andreji Babiši proto, pane inženýre, protože on je podepsán pod tou půjčkou, kterou jsme se mi zavázali platit. Ani tam je podepsán já, on. Ale já v tomhle tom budu oponovat. Já samozřejmě se spoustou věcí, které dělá tato vláda, nesouhlasím. Taky je říkám. Říkám je veřejně. Když to říkám ve svém oboru, mám z toho občas problém, ale zase díky jiným se mi to daří ustávat, takže já se ani nebojím to říkat. Ale myslím si, že my bychom měli hledat hlavně tu pozitivní alternativu. Protože když budeme nadávat na vládu Andreje Babiše a platit poplatky dál, komu to pomůže? Těm zahraničním společnostem, který je vybírají. Nám ne. Pojďme se spíš domluvit, jak ty poplatky neplatit. Andrej ne Andrej, jo. Protože když by si celý národ, představte si, že by všechny zavřené hospody řekly, my to nezaplatíme. Co udělají? Zavřou ty hospodský? Mají tolik exekutorů? No. Nebo sídliště řeklo, že nezaplatí něco? Škola. Budou to tam odpojit? Já bych řekl, že jo. Zkuste si v energetické společnosti, zkuste si to, když by schválně, jo, kandidoval jsem v Praze. Tak výzva, pokud poslouchají ředitelé pražských škol. Pojďme v pražských školách nezaplatit poplatky za připojení s tím, že je to nemravné a že ty školy na to nemají. Že je chtějí použít na počítače pro děti místo poplatků monopolním společnostem například. A pojďme si stoupnout ke každé té škole, ke každému rozvaděči s kamerou. Až to tam někdo z té pražské energetiky bude odpojovat. Schválně, jestli přijdou. Chci to vidět. Chci to vidět, kdo si tohle dovolí. Jo, a je to pokojná sametová revoluce proti poplatku. Chci vidět, kdo si tohle dovolí. No, myslím, to je zajímavá myšlenka, ano. Když by to byla jedna hospoda, tak si to dovolí. Ano. Ale když to budou školy, všechny školy v Praze, nedovolí si to. Ale my si musíme uvědomit, že jsme na tom tak, že by ty školy už měly v této době držet spolu. Takže já v podstatě, já nevyzývám k občanské neposlušnosti v době, jsem chtěl říct míru, ale nemáme žádnou válku, v době normální. Ať běží ta společnost takovým způsobem, jak je nastavená. A mění se v parlamentních volbách, parlamentní demokracii, občanským způsobem, jo,
kritizujme ty poslance, kteří třeba budou nějakým způsobem to bude nahrávat. To je v pořádku. A my teď tu standardní společnost nemáme. My máme společnost, kdy někdo řekl, že děti nebudou chodit do školy. Z nějakého důvodu. Ten důvod nikdo nespochybňuje. A proč neřekne to B, tak, že ty školy nebudou platit ten poplatek? Hmm. Proč se to neřekne? Ano, kdyby to řekla vláda, tak ty školy by poslechly. Přesně říct. Tak, ano. A ona to má právo. Podobně jako děti nebudou chodit do školy, což je prostě už od Marie Terezie povinné, tak má právo říct dobře a zavřený školy nic nezaplatí. Nula. Jestli je tady nějaký právník a klidně zavolá do diskuze, jestli to ta vláda podle krizového zákona nemá právo říct. Nevím, pak ať se soudí ty monopolní společnosti o ztrátu, to klidně můžou. Mm-hmm. Ale má právo to říct, že se to platit nebude a tím to vyškrtají z těch faktur a má právo dokonce, pane redaktore a vážení posluchači, ta práva, ta vláda, podobně jako má právo nařídit, aby jsme povinně nosili roušky a má právo nařídit i policejní kontrolu a policejní pokut. Na tohle, tak podobně má ta vláda právo nařídit, aby se tyto poplatky nevybíraly. A také může nařídit policejní kontrolu, policejní pokuty, pokuty finančních úřadů, jestli někdo tenhle poplatek naúčtuje. Má nebo nemá ta vláda to? Já nevím, ale myslím si, že má, protože máme ten nouzový stav, on není výjimečný, ale už se hovoří úplně běžně, tady už začal o tom pan Primula mluvit, pan ministr Primula, o tom, že jiné státy mají omezené vycházení třeba od 20 hodin ve Španělsku a v dalších státech. A já se obávám, že už jenom připravoval terén na to, že nám tady po 20. hodině zakáže vycházet ven z baráku nebo vyjíždět ven z baráku. Tak jestliže na tohle to má právo podle toho nouzového stavu, no tak by měl asi z logiky věci vyplývá to, měla by vláda právo říct ano, v rámci záchrany ekonomik těch škol a těch provozoven se nebudou platit ty poplatky za to připojení, když tam není žádný odběr. Já si myslím, že by to mohla udělat, ale nevěřím tomu. Dobře, pojďme to teda zesumarizovat, když máme dneska první den toho lockdownu, že v podstatě jsem si dovolil ve vašem programu vyzvat vládu, aby zarazila poplatky v zavřených školách a vyzvat současně, když jsem kandidoval v Praze, tak všechny pražské školy, aby tyto poplatky, když jsou uzavřeny, nezaplatily. A že si je stejně nikdo netroufne odpojit. Jo? Myslím si, že je to jako začátek i třeba takové národní jednoty trošku jiného typu, než že budeme někde házet zápalné lahve, což mi přijde nedůstojné. Ano, bylo by to daleko účinnější, než tady nějak se hrvát s policajtama na Staromáku, je to pravda. Tak policajti ať hlídají ten pořádek kolem té školy. Jo, přijde mi to jako opravdu, není to v pořádku, prostě nemá cenu dělat nějaké ultrakousky a myslím si, že zase nemá cenu si nechat úplně všechno líbit, protože Pak to třeba ani nikoho nenapadne v době nouze někoho takhle někde vybírat nebo něco podobného. No, pojďme teda, já mám ještě jedno pozitivnější téma a koukám, že tady je, jako aby jsme se trošku spravili náladu z toho. No jako, právě. Lockdownu a těch poplatků a všeho tohohle. Já si myslím, že v této době jako člověk má trošku žít a radovat se ze života a myslet na to, že třeba někdy bude líp. Já teda se obávám, pane inženýre, že líp už bylo. No tak to se říkalo už na rádiu Jerevan. Já zase ještě přeběhnu někde do filozofie, tak jsme měli ještě předtím takovou velmi zajímavou přednášku pana doktora Cílka. A ta přednáška se jmenovala Mor jako inovat. A on přednášel dějiny různých středověkých a byzantských morů. Mm-hmm. Já jsem třeba nevěděl, on to studuje teda teďka Václav Cílek, jako ty civilizace, ale já jsem třeba nevěděl, že před dobou renesance byl mor. No a v podstatě před dobou baroka byla taky 30-letá válka a taky jako na mor vymřela dost velká část Evropy. No polovina. No, tím jako neříkám, že bych někomu přál, aby na ten covid vymřel, ale když vidím vlastně teďka z praxe zblízka, jak to funguje,
tak ono třeba v některých případech, jako zrovna v těch poplacích nebo v této jako zvrácené ekonomice vývozu kapitálu, no tak ono to může paradoxně zbourat některé mechanismy, které předtím byly zažité a neměné, a i když se volalo, že jsou v nepořádku, tak to bylo vlastně každému jedno. A možná v těchto krizových stavech to pak, no uvidíme, jak to bude, ale každopádně bych jako přál a přeju si naší zemi, aby žila v pohodě, i třeba v nějakých takových pohodově spirituálních hodnotách, čímž to nemyslím nějaký náboženský fanatismus, ale takový, jako že jste na světě rádi a že vám třeba lítají motýly a místo řepkových a kukuřičných lánů, že někde je to obilí a nějaký zase novodobý Josef Lada to maluje, protože kdo by tu krajinu s tou řepkou a těmi logistickými centry maloval. A že třeba ta země zase přijde nějakým způsobem blíže k tomuhle stavu, který jsme třeba i znali dříve. Tak a teďka tu příjemnou zprávu. Já si myslím, už jsme se o tom tady bavili posledně, jedná se o to elektrárny na střechách pro ty baráky, které to bylo tak zoufale složité, tak teď máte nějakou jako pozitivní zprávu. Tak o co se jedná, pane inženýre? Myslíte, že můžu hezky mluvit o vládě na rádiu v dnešní den? Proč byste nemohl, jestli udělá něco dobře, tak proč ne? No, tak jako je to teda od pana ministra Havlíčka náměstek, ministra průmyslu a obchodu pro energetiku, René Neděla. A vlastně dneska na ministerstvu proběhla pod jeho vlivem teda, nebo na jeho výzvu, nějaká revize vyhlášky o měření, což je zdánlivě technický detail. Ale ono se vždycky říká, že ďábel se skrývá v detailu. A když v tom technickém oboru složitém, kde normální člověk tomu nerozumí nebo dost málo, tak když užijete něco nějakým nesprávným nebo opačným způsobem, tak to někdy funguje jak mrtvá živá voda v pohádce, ale to dáte naopak. No a vlastně v době, kdy tady byl solární boom, tak ono došlo k tomu, jako v celém tom energetickém systému došlo k tomu, že ty distribuční monopolní společnosti začaly vybírat na ty velké solární instalace jako součást provozu té soustavy. Takže vlastně oni do dneška vybírají těm jako velkým solárním elektrárnám víceméně pod pohrůžkou odpojení ze soustavy, což je faktická sociální exkluze. Takže tohle se do dneška vybírá. No a z druhé strany ale zablokovali veškeré střešní instalace. A oni je zablokovali tím, že prohlásili, že už více do té soustavy nevejde. Že ta soustava to nepojme, že se to nedá řídit. Což už tenkrát nebyla pravda. Třeba zrovna na té pražské energetice máme takovou jako ústřednu, která řídí bojlery, akumulačky a ona tam umí v poledne ty soláry odřídit tak, aby v té soustavě nepřekáže. Takže už tenkrát tohle to pravda nebyla. No ale pak se udělala, někdy tuším v roce 2011, se udělala vyhláška o měření, která říká, že v těch malých domácích instalacích na baráčku, když máte fotovoltaiku, tak ji máte ve třech fázích. Většina hospodyněk dneska už neví, co to je, protože dneska už ani nemáme ten motorový proud, už je třeba u čerpadla, co mám tady na chalupě, tak už tam mám jednofázový proud místo třífázového. Ale býval vždycky třífázový proud a ještě v tom rozvaděči ty tři fáze máte. A ta fotovoltaika je taky rozdělena do těch třech fází. Ale ta vyhláška o měření říká, že se měří vlastně každá ta fáze zvlášť. Takže si představte, že si doma ta hospodyně zapne lux nebo pračku. To má třeba 2 kW ta pračka. No a teďka ta fotovoltaika ji vyrábí 3 kW. Tak normální hospodyně nebo i hospodář si řekne, je to prima, sluníčko svítí a ještě 1 kW mi zbývá, tak si zapnu nějaký počítač nebo sekačku nebo něco. Ale opak je pravdou, protože když se to měří po těch fázích, tak vlastně z těch 3 kW, co vyrábíte na té střeše, tak jde 1 kW do každé z těch fází, včetně té pračky. Takže oni vám to spočítají takovým způsobem, že ta pračka si vzala 1 kW z vaší výroby
A ten druhý, že vám byl do té samé fáze, prostě do toho jednoho z těch tří vývodů, co máte v tom rozvaděči, takže vám byl dodán z ulice za tu drahou cenu, včetně těch distribučních složek. Takže za plnou cenu vám to dodají ze soustavy. No a co se děje s těma dvěma dalšíma fázema, kde není zapojená ta pračka? To oni vlastně za nějaké nízké, nebo já tomu říkám za potupné ceny, vykoupí od vás. A rozhodně ne za tu cenu, za kterou vám to prodají do té pračky. No a když to udělá soused vedle vás to samý, tak oni mu to za plnou cenu prodají do té jeho pračky. Takže tím pádem se ušetří ta energie, kterou by oni museli nakoupit někde třeba od ČEZu nebo z nějaké elektrárny na trhu prostě. A oni si ji takovýmhle způsobem, jakoby jeho ďáblem skrytým detailu, že se měří po fázích, tak to vlastně funguje tak, že ta monopolní společnost, nebo vlastně část toho má ten obchodník a část toho má i ten distributor, protože i za tuto energie se účtují při tomto způsobu měření ty poplatky, no tak oni to takhle vyberou. No a my jsme vlastně začali dost proti této vyhlášce brojit. Ono to vlastně začalo i trošičku od právě toho, když už v době mé kandidatury jsem se zajímal o energetiku v Praze, jako byl to vlastně obor, kvůli kterýmu jsem do toho šel, nebo jedna z mých motivací. A když se podíváme na Prahu a podíváme se na německá města, ty německá města jsou plná těch fotovoltaik, když se podíváte tam na ty satelity kolem Frankfurtu, jedete nebo někde po té dálnici, tam se to jenom blízká těma solárníma panelama. U nás ne. U nás máme červené střechy a máme šedivé plochy asfaltové na těch panelácích a není tady nic. Takže teď jsem se do toho začal trošku navážet. Psal jsem tedy současnému primátorovi jako jeho kolega z voleb i náměstkům, že to není v pořádku, když v celé republice máme 2000 MW instalovaného výkonu solárního a v Praze jenom asi 30. Neznám současná čísla, i kdyby to bylo 40, abych zase nikomu nekřivděl. A když by to bylo 30, no tak je to jenom 1,5% toho výkonu obnovitelných zdrojů, který v té Praze máme. A přitom tady žije nějakých 15% obyvatel, takže to nejde. Praha prostě tímhle nepřispívá těm evropským cílům. A navíc, kdyby byl ten blackout, o kterém jsme mluvili, tak ta Praha nemá žádné vlastní zdroje. Ta Praha má štvanici a spalovnu a jinak 0,0 nic. Takže v té Praze by to bylo opravdu hrozné. Ta Praha má nulovou vlastně energetickou odolnost nebo resilienci takzvanou. A přitom, když to dáte do toho paneláku s nějakou baterkou, třeba tohle zařízení, no tak ono vám to nevydrží, že si na to vyperete a vyluxujete na to při blackoutu, zapomeňte, ale ono vám to vydrží, že vám nevyteče mrazák a svítí vám jedna žárovka na chodbě nebo na toaletě, to vám stačí, než tam obnoví ten proud, než třeba znovu postaví ty dráty v rozvodě na chodově, nebo co, v Dejvicích byl zase nějaký dílčí blackout, a co se nám tady stává, tak ono to ten panelák udrží. Tak já jsem se do tohohle z toho začal jako hrozně navážet, jako velmi teda, že to nejde, jo. Dokonce se mi oslovil zástupce německého vlastníka, pana Slobodu, a požádal jsem ho, že aby nám tedy řekl, v čem to je a jaké jsou ty zkušenosti, když teda tady máme tu vyspělou německou společnost, tak jaký je rozdíl mezi tou Prahou a těmi německými městy. No a začali jsme o tomhle s tom vést dialog a vlastně zásluhu kolegů ze Solární asociace, hlavně kolegy Pavla Hrziny, což je zase takový hlavní inženýr fotovoltaické laboratoře na elektrofakultě pražské. No tak jsme začali analyzovat tato ta měření. No a začali jsme tedy hledat nějaký jiný model, protože ještě ten model navíc je v Čechách unikát. On nikde v Evropě není. Oni to tam měří všecko dohromady. Jo, v Německu to měří prostě všecko dohromady. My tady máme německé firmy, které nám to měří zvlášť. Tak jsme začali říkat, takhle to nejde. No a vypadá to, že tedy zásluhou, přestože dneska byl ošklivý den z hlediska toho lockdownu, tak naopak třeba pro nás, pro energetiky nebo pro ty, co se zabýváme těmito projekty, tak zásluhou tedy dotyčného pana náměstka na MPO byl tohle velmi, velmi jako dobrý, velmi pozitivní den, protože pan náměstek se o to začal zajímat osobně a žádá tedy nějakou analýzu, jak bychom to vlastně nějakým rozumným způsobem udělali.
Protože ani nikdo třeba, byť mě počítají třeba k tomu radikálnějšímu křídlu v energetice, tak já jsem taky inženýr a mám za sebou dva normativy spolehlivosti a dokonce v té Praze jsem dělal osobně dispečink řízení zátěže, který do dneška funguje. Takže nikomu z nás nejde o to, aby to zhaslo. Jde nám o to, aby ten obor sloužil těm lidem. Takže možná zase skvělá zpráva třeba pro ty školy nebo pro ty domkáře. Takže možná se nám ještě do těch voleb dokonce podaří, jo, když budou ty radní rozumní taky, tak se nám podaří prosadit to, že ta vyhláška bude jinak. Protože co to znamená z hlediska návratnosti? Když si dáte ten solár při dnešních cenách na střechu baráčku, tak podle toho, jak moc drahou máte technologii a taky co vám sežere ta montáž a tak dále, tak ta návratnost... Prosím? Nic, jestli tam byl nějaká porucha. Ne, dobře. Pozorně poslouchám. Návratnost máte někde mezi 5-10 lety. Typově třeba 7 let. Ale zase nemůžete, neberte to prosím, jestli tohle někdo poslouchá, že já jsem zase říkal, že za 7 let to máte zpátky a někdo by vynadá, že to bylo za 11 let, že si koupil drahý součástky. Jo. Někde zhruba mezi těmi 5-10 lety při dnešních cenách to je. Kdo si to chce koupit, musíte mít taky střechu někde na jih nebo jihovýchod, jihozápad, něco podobného, ne na sever, aby vám na to nějaký slunce svítilo a tak podobně, smíte jí mít za stínou pod stromem a tak podobně, takže ono to nejde úplně všude. No a když je ta střecha dobrá, tak ta návratnost je zhruba tato. No ale když máte tyhle ty podmínky, které jako velmi obstruktivně působí právě na návratnost investice v tom domku, tak když jsme to počítali, nebo kolegové to počítali tedy v té solární laboratoři, no tak ono jako zhruba polovinu toho proudu si odeberete sami. Na tu druhou tu přijdete, protože vám ji takhle odeberou prostě z těch praček rychlovarných konvic a tohodle. No a když si to spočítáte, zase je to hrubý příklad, že zhruba polovinu toho užijete a polovinu, že si musíte takhle stejně dokupovat. No tak ta návratnost je dvojnásobná. Ano. A ještě když k tomu přidáte nějakou úrokovou míru, že si na to půjčujete z banky, tak místo 7 let nemáte 14, ale třeba taky 17 a to už je hranice životnosti toho solárního panelu. Mm-hmm. Takže vlastně jak se ďábel skrývá v detailu, no tak my jsme vlastně začali říkat, že je to kvůli tomu, že vlastně tahle vyhláška poměření je neevropského typu. No a zase, že když bychom tady chtěli mít nějaký specificky český způsob něčeho, takže to zase musíme nějakým způsobem specificky česky kompenzovat. No ale ona taková zařízení, která by to tak specificky česky uměla, tak ona zase na trhu nejsou, protože nikdo v Evropě to takhle nedělá. Takže já jsem rád, že zase na těch ministerstvech, jo, a proto taky říkám, nekritizujme prostě tu vládu paušálně. To jsou tam třeba i chytrý lidi, kteří to myslí vážně. A tak, že třeba se ty věci nějakým způsobem hýbou a že možná konečně se střechy těch našich pražských satelitů i těch paneláků začnou lesknout těmi fotovoltaikami na místo té orné půdy, kde jsme to měli mít dosud. Dokonce my máme i v těch solárních asociacích jsou takový, já tomu říkám polepšený solární baroni, jo. Ale oni teda i za ty normální ceny by rádi třeba dělali investory, jako ne každý, který na tom vydělal na té solární energetice, si to vyvez na Kajmanské ostrovy a někde si užívá zlatou jachtu se zlatým vlascem a zlatým prutem a loví další zlatou rybu. Někteří na tom opravdu vydělali, o ty elektrárny se starají a chtějí to investovat do další téhle nové technologie, třeba do těch paneláků. A to si myslím, že je dobrá příležitost v souvislosti i s dotacemi, takže tam by to jako mohlo být a tohle si myslím, že je jako pro naše města dobrá zpráva, kdyby se tohle povedlo. Tak já doufám, že se to povede. Tak a teďka, jak teda se ta vyhláška má změnit, ta úhradová vyhláška, tak aby se nemuselo, že by nám v podstatě těm, kdo mají ty fotovoltaické elektrárny, teda tu fotovoltaiku na střechách, tak oni si z toho něco vemou a něco jim ukradnou, ale nadspou jim to jakoby ze sebe, i když oni si to vlastně vyprodukují sami. Jak by se teda změnila to na ten německý způsob, že by to bylo všechno najednou a že by ty lidi nemuseli nic nakupovat? A jak, buď to na ten německý, tam je, víte, pane redaktore, ono by tohle to bylo asi na nějaký samostatný pořad.
Pokud o něj bude zájem, nebo pokud vám posluchači napíšou, já bych si klidně do toho pořadu přivzal kolegy z té fotovoltaické laboratoře. Přivzal bych si i rád nějakého kolegu z té takzvané opozice, z těch monopolních společností, protože to jsou taky inženýři. Ono je pravda, že když by se tam zase v té soustavě dovolilo úplně všecko, takže to může vyvolat chaos a nějaké nebezpečné nebo třeba i příliš drahé stavy. V tom oni mají pravdu. Ale když to zvládají v Německu, co bychom to nezvládali u nás, je zase řada norem, jakými se to dá ohlídat, třeba nějaká ta takzvaná nesymetrie mezi fázemi nebo různé jiné věci. Takže podstatné je to, že se vlastně povedlo, že jeden technický princip, vytržený z kontextu, se zřejmě přestane používat jako obstruktivní faktor při rozvoji moderního energetického oboru. Jo. Zase ten princip, že ta soustava musí být nějakým férovým způsobem používána a že je to technický jev a že si k ní nemůžete dovolit úplně všecko, tak tam bych se zase zastal té protistrany. A spíš jako jsme začali vést ten dialog tím způsobem, říkáme dobře, jako my rozumíme té technice, samozřejmě taky studovali jsme to všechny, jako děláme to řadu let. A tak si pojďme říct, jak to celé chceme. Jo? Když chcete, aby tam byla nějaká disciplína, tak prosím. Ale ať to není uděláno takovým způsobem, víceméně umělým, aby to těm lidem bránilo v té domácí investici. Jo? Když chcete, aby vám soustavy nedělali zmatek, tak třeba když máte nějakou povolenou fázovou nesymetrii 3 nebo 4 kW, tak jsme říkali, dobře, no tak to dejte taky na ty fotovoltaiky. Měřte to, dávejte za to penále. Jo? Ale není možný to paušálně udělat, takže těm lidem to nevydělává. A prostě když už to máte takhle na celé Praze, že opravdu je tam takhle katastrofální nedostatek těch moderních instalací a liší se to od měst všude kolem nás v Evropě, tak už to není technická věc, ale je to politikum, kde se promítá nesprávné uchopení techniky. Takže spíš ten signál těm kolegům byl, pojďme tu techniku uchopit správně a pojďme se nějak domluvit. A já jsem jako opravdu strašně rád za to, že třeba i to ministerstvo tam má nějaké odborníky a že na tohle to slyšejí. Tak. A pane inženýre, protože máme 20. hodinu, tak my si dáme teď přestávku. A vážení přátelé, vy můžete telefonovat a psát SMSky s dotazy a nejenom kvůli energetice, ale jak vidíte, tak jsme se bavili o ekonomice, o koronaviru, tak zkrátka na cokoliv, na pana Berana, který má velmi široký záběr rozhledu, na telefon 731 720 756. A my si teďka, pane inženýre, dáme ještě hodinku přestávky, pustíme asi si trochu pěkné muziky. Děkuji moc a ještě pro posluchače, bavili jsme se o čemkoliv, tak se také ptejte cokoliv. Přesně tak, na cokoliv. Takže za 4 hodinky se těším a naslyšenou tady. Díky. Máme po přestávce, já volám pana Hinka Berana, slyšíme se. Dobrý den, slyšíme se, děkuji za ty písničky. Takže ještě jednou dobrý večer. Tak protože nám tady zatím nikdo nepsal žádnou SMSku ani nevolá, tak já bych se vrátil k té otázce, na kterou jsem se ptal, a to, jak může přijít k tomu blackoutu, jak se může přihodit blackout. Ono to může různým způsobem. Záleží na tom, jestli ten blackout vznikne pouze v části té energetické soustavy, a nebo jestli vám lehne ta energetická soustava celá. Buď to třeba na národní, nebo i na evropské úrovni, protože víme, že ty energetické soustavy jsou propojené. Třeba jeden takový výrazný blackout byl už před mnoha lety v Itálii, kde vlastně se odpojila potom celá ta Itálie. Asi 2 dny to dávali dohromady, než tu Itálii zase energeticky zprovoznili. On byl problém v tom, že sice oni měli udělané nějaké plány, jako jak to nahodit zpátky, ale počítali s tím, že jim bude nějaká komunikace. A ta komunikace a mobilní operátoři a všechno tohle to už bylo taky závislé na tom proudu, takže ta komunikace jim nechodila, takže jim to prostě chvilku sebralo. No a vzhledem k tomu, že celá Evropa je propojená, no tak teoreticky za to se může stát, že když bychom si tady příliš neopatrným způsobem hráli třeba s těmi německými větrnými potoky,
Takže může lehnout Evropa, a, nebo, ne, nebo třeba její část celá. A nebo zase naopak může třeba jenom lehnout Česká republika. Oni ty soustavy, jak jsou propojené, tak vlastně je tam nějaký jistý princip solidarity. Takže třeba když u nás vypadne Temelín, tak v prvních okamžicích, v prvních vteřinách a minutách výpadku toho Temelína se nám sem nahrne spousta regulací solidárně v celé Evropy, která je udělaná asi na výpadek dvou francouzských velkých jaderných bloků. Takže zhruba 3000 MW je to třikrát tolik, než jeden temelínský blok to vydrží. Takže je to opravdu konstruované a je to vymýšlené, aby to něco vydrželo. No a zase na druhou stranu, když by byl ten blackout jakoby nějakého evropského typu, tak zase ta česká energetika stále ještě pořád, zdůrazňuji stále ještě pořád, jo, což taky nemusí být už za pár let pravda, je udělaná na to, aby ona snesla ten takzvaný ostrovní provoz a běžela nezávisle na propojení se zbytkem Evropy. No a druhý jev je, když vám třeba lehne nějaké město nebo jeho část. Třeba víme, že když v Praze vypadne rozvod na Chodov, takže tedy bohužel pražská energetika nemá tu síť a tu regulaci na tohle z toho uspůsobenou, abychom my to nepocítili a ve většině případů to pocítíme. I když by to takhle být nemělo. Takže ten blackout vlastně on může být různého typu. No a když ho nevidíme jako energetik na nějakém dispečinku a když ho vidíme jako spotřebitel, že nám nesvítí žárovka, tak vlastně v té moderní době my máme různé způsoby, jak se s tím vyrovnat. Podobně jako třeba s tím covidem. Protože když si doma neušijeme roušku, zase, když použijeme tenhle příměr a budeme je volit z Číny, no tak když je z Číny nemáme dovezené a někdo je chtěl soutěžit a nesoutěžil a prostě nic tady nemáme, tak je to problém. A to je něco podobného, jako třeba když na těch panelácích nemáme vlastní instalace, které by ten bytový dům nějak samostatně utáhly, aspoň nějakým omezeným způsobem. No a teďka ten blackout přijde. Tak je vlastně celá Praha pod tmě. A když je celá Praha pod tmě, no tak je to velký problém, protože, jak už jsme říkali v začátku, velký problém je rabování a potom jsou to třeba kanalizační jímky, protože ty jsou taky na elektriku a jsou udělány na 24 hodin. Takže když jsme se bavili v energetickém klubu, jak vhodný by byl blackout pro Prahu, aby byl dostatečně výchovný a ještě nebyl destruktivní, tak jsme dospěli k závěru, že 2 až 3 dny. Protože když by to bylo méně, jak 2 dny, tak si z toho budou dělat legraci. A když by to bylo více, jak 3 dny, tak toto město zase nepřežije už. Takže zhruba takhle. No ale z hlediska vlastně té prevence proti tomu blackoutu, když to vemu z té, nejenom, že budu říkat, že všechno je špatně, ale že i my si to můžeme sami udělat, aby to bylo líp, a o to si taky snažíme, tak zejména pakliže se nějakým způsobem upraví ty solární instalace a jejich podmínky směrem k evropskému modelu nebo k evropskému způsobu, standardu, no tak pak my si můžeme na tom bytovém domě nebo na tom paneláku nějakou vlastní elektrickou instalaci postavit a můžeme si ji postavit takovým způsobem, že nejenom, že bude takzvaně šetřit za elektřinu, jak si to dneska představuje každý, ale že i jako vedlejší energetickou hodnotu nebo přidanou hodnotu vůbec užitnou, získáme právě tu odolnost toho objektu vůči tomu, když by byl výpadek v síti. A myslím si, že do budoucna, že se nám právě tato vlastnost bude hodit a že by to, jako zase když se bavíme pozitivně o té vládě, takže by to, že by tohle to ta vláda jako i nějakým způsobem měla podporovat, aby se právě neopakovaly ty chaotické stavy, které zažíváme dnes v jiném odvětví. Takže tam by to bylo na místě. A když si představíte, že máte třeba ten barák, nebo jste v činžáku a máte ho uspůsobený tak, že tam máte nějaký samostatný zdroj energie, třeba ten solár, a ten vám bude jenom v poledne, a máte tam i nějaký malý akumulátor, který vám třeba schová tu energii večer na ten mrazák a třeba na tu jednu nebo dvě žárovky. No tak ono se vám vlastně s
svým způsobem nic horšího, než při tom zákazu vycházení se vám nestane. Budete sedět doma, na televizi se koukat nebudete, protože ona stejně nepůjde, když bude blackout. No ale mrazák vám nevyteče. No a navíc, co je pozitivní zpráva, když poledne vyjde sluníčko, tak si i třeba vyluxujete nebo vyperete. Jasný. A pak jako v takovéhle situaci musíte samozřejmě přizpůsobit rytmu svého života, rytmu toho počasí, protože jinak byste buď musel mít příliš nákladné akumulátory, nebo prostě budete prát na valše. A tímhle způsobem, když to vhodně nadimenzujete, tu domácí instalaci, tak se dá celkem ten život přežít v libovolně dlouhém blackoutu. Čímž to neříkám, jak by vypadaly kolem samoobsluhy s ramováním, tato problematika neřeší. A ten vlastní váš komfort té domácnosti, ten jo. Jasně. Mám tady dotaz od posluchače Petra. Ptá se, dobrý večer, myslíte si, pane Berane, že by se mohl někdy postavit další blok Temelína, jak se o tom kdysi uvažovalo? No, to je věčná otázka. My doporučujeme, že jo. A určitě v těch našich podmínkách, my tomu říkáme nízkoemisní mix, kolegy. A v těch našich podmínkách my se toho pokračování jaderné technologie dost držíme. Hodně teďka zaznívá, zpětem teda od našich německých sousedů, kteří na to hodně staví, technologie zpracování vodíku. Neruší ten papoušek, prosím? Je tady slyšet, no. To je jiný, počkejte, já budu mluvit, já se ho pokusím chytit, on mi sedí na dřezu, vydržte, on třeba bude na mě zpívat. Ono se mu to asi nelíbí, že se tady povídá. Ne, on jako má podeferát. Já toho velkýho jsem zavřel na půdu a ten už spí, ale tohle je malej žakoušek. Teď mi sedí na ruce, pardon, já se omlouvám, že tady je ruší. Asi ho dám, on třeba bude stichat. Asi se rozčiloval, že se ho nevšímáte. No, právě. Vyžaduje pozornost. A takže, no asi máme smůlu. Ale takže to pokračování té jaderné energetiky my vidíme jako důležité. A když to ale srovnáte s tím vodíkem, vemte si, jak dlouho trvalo, než jsme se naučili mírové zpracování jaderné energie. Nějakou dobu to vzalo. Nejdřív jako to věci vymýšleli vůbec, pak se někde v té Hirošimě naučili, že to bouchá, a pak to ještě nějakou dobu zase vzalo, aby to nebouchalo a aby to v podstatě mírovým způsobem řízenou reakcí vařilo tu vodu místo toho uhlí. No a to se pár desítek let tohle to vyvíjelo. No a teď si vemte vodíkovou technologii. A když se podíváte ještě na obrázky z Fukušimy, tak co bouchlo v té Fukušimě, co tam odneslo tu střechu, tak to nebylo jádro, ale to byl vodík. A ten vodík tam vznikl nějakou reakcí právě při těch vysokých teplotách. No a podobně jako ten plán s tím vodíkem je, že ten vodík bude vznikat elektrolýzou z té přebytečné sluneční nebo větrné energie, no a že taky částečně to vyřeší situaci, když v létě svítí sluníčko a v zimě potřebujeme víc topit, no takže si z toho vyrobíme vodík, dáme si ho do nějaký nádrže a budeme ho v zimě používat. Nápad je to vynikající, ale technologie je neověřená. Je to zase, jako když bychom si někdy ve 20. letech minulého století říkali, že budeme vyrábět elektřinu jadernou reakcí, no už ji vyrábíme. Ale taky to chvíli trvalo. A teď si představte, že s tím vodíkem nejsou jenom dobré zkušenosti. Vzpomeňte na památný Hindenburg. Ano, ano. A teď si představte, že něco takového, podobného, jako se stalo třeba v té Fukušimě, že tam bouchne ten vodík. Takže nějaký takový Hindenburg bude třeba vedle tlakové nádrži, bude vedle nějakého německého města a bude, stane se tam něco, jako se teďka stalo nedávno v tom přístavu, jak tam vybouch nějaký ten ledek, nebo vzalo to taky půlku města s sebou. No on teda si myslím, že ten rozdíl, když by tam vybuchla zásoba vodíku takovýmhle způsobem na třeba půlroční topení toho města,
ve srovnání s Černobylem, takže moc velký rozdíl by v tom nebyl. Akorát, že možná ta tlaková vlna by byla teda výrazně vyšší a radioaktivní spad nulový, to je jediný rozdíl, ale z toho města by pak asi nic moc nezůstalo. A my tuhle technologie na jednu stranu ideologicky se tady volá, že to jádro je nebezpečné a doví, co to dělá. A teďka potichoučku si tady připravujeme vodík a o tom ještě nevíme, co dělá. S výjimkou teda těch zkušeností té nešťastné vzducholodi, kde jako jsou to ještě nějaké fotky a obrázky, ale to zasvěřím, že to nebude mít plátěný obaly ty nádrže na vodík, no ale přeci jenom je to neodzkoušená technologie, takže já bych na ní moc nestavil v dané chvíli. A to jádro, my jsme národ, který to mírovým způsobem zvládá, tyhle ty věci se u nás staví. No ale neřeší to samozřejmě otázku z té první poloviny 20. let, kdy se zavře řada uhelných elektráren a kdy se taky v Německu zavřou všechny elektrárny jaderné. Protože v roce 22, kdy se v Německu budou zavírat všechny jaderky, tak tady určitě žádný reaktor nebudeme mít ani postavený a pravděpodobně ani schválený. To budou volby zrovna. A to je další otázka. Jak to bude v Německu, když se zavřou jaderky a plánujou se zavřít ty uhelné elektrárny. Z čeho ty Němci budou, ptá se posluchač Petr, z čeho ty Němci budou brát elektřinu? Přece je to neutáhnou ty větrníky a soláry. A nebo to tady budeme dělat elektriku my a prodávat jim to? Já dodávám za nízkou cenu. No, já bych neřekl, že tohle bude zrovna za nízkou cenu. Protože samotné to zavření elektráren vám změní cenové poměry a když je něčeho nedostatek, tak zkušenost říká, že je to vždycky dražší. Takže za nízkou cenu to nebude. Německá energetická koncepce nebo bavorská konkrétně počítá v této době s dovozem elektřiny. No, to se tady veřejně neříká, ale prostě oni s tím oficiálně počítají, že to dovezou. Kde by se vyrobila jiná? Takže ono to má tři fáze, podle mě, tato koncepce. První fáze je, že to zavřou teda a část třeba těch uhelných, že jo, Daniel Křetinský tam má taky nějaké uhelné državy, tak část těch uhelných ještě budou chvíli provozovat, jakoby toho nečistého. A budou teda říkat, že jsou zelení a budou kouřit dál. Druhá věc je, že to nečisté se pokusí nahradit ruským plynem dovezeným od Putina. Což je ta opravdu vynikající, jo, strašíme tady zase, že nám sem přijdou ruské tanky, ne. Ta závislost bude ekonomická a bude to na ruském plynu dováženém z Německa. No ano, protože bohužel, to jsme se bavili posledně, my topíme a používáme ruský plyn, který nám dováží z Německa. Paradoxně. No a třetí fáze je, na co teda oni věřej, že si postaví ten budík. Takže vlastně my tady budeme vyrábět tu solární energii, třeba v poledne přebytečnou, a takže se pak bude dávat do toho vodíku. Tak to je fáze 3. Takže takhle jako nějak vnímám, že je to celé, jako víme o tom. Za prvé nevím, jestli pro nás jako pro národ je to nějaká lukrativní cesta. Tam je zase problém, že nevím zase, co to je, jestli je to česká hloupost nebo nějaká zpravodajská hra. A Česká republika vůbec se neúčastní výzkumu těch vodíkových technologií. Já zase nevím, co jsme to za zemi, když nic neskoumá, no tak pak už nám nezbyde nic jiného, než to nakupovat. V tom jádře jsme aspoň nějakým způsobem na výši. Byť už žádné jaderné elektrárny nestavíme a dokonce někteří snad studenti od nás jezdí studovat do Německa obor rozmontovávání jaderných elektráren vysloužilých, že to, se to tam někde vyučuje teďka tohle. No ale jako co se týče té nové technologie, tak tam nejsme jak výrazně zastoupeni, jako není to, že by se tady tomu někdo věnoval, nebo že by jsme v tom byli dobří, nebo že by jsme byli v tom aspoň nějak vnímáni. No a podobně, ale bohužel jsme na tom třeba i s těmi technologiemi solárními. Já jsem sice citoval kolegy, které máme a kteří jsou jako opravdu dobří a na světové úrovni, ale máme jich taky málo, protože se všude dělá solární energetika. Tak tady máme asi dvě laboratoře na to, jednu v Praze a jednu v Brně. A to je dost, jo. To je nový obor,
do kterého se teďka má nalít nějakých třeba z těch modernizačních fondů a emisních povolenek pár desítek miliard. A my na to zase nemáme tyhle ty intelektuální kapacity. Takže tady jako systematicky se ten stát buduje jako nějaký výprodej levné pracovní síly, nebo jako já nevím co. A přitom, když jsou tady takovéhle příležitosti, tak bychom se jich třeba jako toho vodíku, nebo lépe té solární technologie, taky měli chytat. Měli bychom se toho držet, dělat to, být v tom dobří ve světě. To právě ale není úmysl, protože by tady musel být kolonie. Mám tady další dotaz od posluchače Ludvíka. Kolonie, pozor, pardon, pane Ludvíku, chviličku, jo. Kolonie musí. Tak ať Hergot přijde do téhle relace, kdo to řekl, že tady musí. Zase, když jsme se bavili do začátku o tom buddhismu, pojďme tomu nevěřit, prosím. Ono tomu nemusíme, pane inženýre, věřit. Něčem takovým, já ne. Oni tomu nemusíme tomu věřit, ale je to tak. Protože podívejte se, za 31 let my jsme tady vyráběli podle amerických zdrojů s celkem 3 800 komodit vyráběných ve světě, tak Česká republika z 15, Československo, z 15 miliony obyvatel jich vyrábělo 1800 komodit, to znamená různých, a to bylo na takhle malý stát světové prvenství. A podívejte se, vyváželi jsme celé průmyslové celky a podívejte se, co děláme dneska. Tady máme cizí automobilky, zisky jdou ven a my tady používáme naše zlatý české ručičky jako otroci v montovnách. Tak to přeci funguje kolonie, to nemusí nikdo říkat, to vidíme. Já v tomhle mám neoponuji, ale kdo řekl, že to takhle musí být a že to chceme, tak si pojďme už říct, že to nechceme. Já se o to třeba snažím v té energetice, no tak si pojďme říct jako národ, ne kterou partaj budeme volit. A že budeme volit takovou, která přijde s tím programem, že my tohle nechceme. Mně to jedno tak. Teda, jestli když se bavíme už o té politice a vrátíme se k panu Ludvíkovi hnedka, jestli je to babišovská nebo protibabišovská koalice nebo někdo novej. Tak ať někdo předstoupí před ten národ s tím, ať je to který to je, padni komu padni, já jdu s tím, že nechceme výprodej a nechceme kolonii. A pojďme ho volit. Tak ať někdo takovej už přijde. Nebo někde spí pod Blaníkem, já nevím. No, není přeci o tom, jestli budu volit Andreje Babiše, nebo budu volit někoho, kdo jako nechce Andreje Babiše, ale jak neřekne mi, co bude dělat s tou ekonomikou. To je přesně ono, tady nám chybí plán, ale jdeme na tu otázku. Ony jsou dvě ty otázky a jsou zajímavé. Za prvé, první otázka od pana Ludvíka. Co říkáte na to, že Japonci chtějí z Fukušimy kontaminovanou vodu, tu chladící vodu, vypouštět do Tichého oceánu, i když už vidíme mapy, jak velká část Tichého oceánu je kontaminovaná tou radioaktivitou z Fukušimy? Já k tomu potom ještě mám jednu připomínku. A druhá otázka, jaký je váš názor na paroplynové elektrárny? Tak to je od pana Ludvíka. No tak otázka číslo 1. Neznám přesný japonský plán a neznám přesné množství. Musel bych se na toto optat kolegy třeba Vládi Wagner, který o tom napsal monografii o té Fukušimě. Za prvé, do jaké míry je to pravda? A za druhé, i kdyby to byla pravda, tak jak je ta skutečná kontaminace toho oceánu. Oni jsou ještě jiné věci, že havárie jaderných ponorek nebo nějaké takové věci, o kterých se nemluví. A co je největší problém, vlastně jak začaly ty pokusné jaderné výbuchy v 50. letech na všech stranách, veliké, tak vlastně on je zamořený celý ten svět. A viděl jsem třeba v nějakých těch jaderných ústavech, že tam dělali nějakou laboratoř a chtěli ji mít teda nezamořenou těmi radioaktivními prvky. Takže na odstínění používali pancíře ze starého německého tanku. Protože to bylo ještě v té době, kdy ten svět nebyl radioaktivně zamořený, takže on je tímhle s tím zamořený celý svět. A myslím si, že původcem toho, nebo znečištění radioaktivního Tichého oceánu, není jedna Fukushima, i kdyby to tam hodili celý,
ale jsou to prostě ty série výbuchů, které ničily celé atoly a prostě kde co. Takže tam jako jsme si zničili tu zemi. Tohle bych řekl, že i kdyby to tam, jako jak jsem říkal, i kdyby to tam hodili celé, no tak tohle jsou k tomu víceméně drobné. Ale je to můj názor a musel bych u toho mít nějakého fyzika, oceanologa s nějakými jednotkami a samozřejmě se s tím můžeme zabývat. Další otázka, paroplyn. No, rozdíl mezi paroplynem a jaderkou máte zhruba takový jako mezi ingouštovou tiskárnou a laserovou tiskárnou a nějakou takovou laserovou jako opravdu dražší třeba, která vám tam obrací stránky a tak. Ta laserová je ohavně drahá a má relativně levný provozní materiál. A kdežto ta ingoustová, ta jakoby levňoučká. Já jsem si tohle mám tady nějakou, já nebudu říkat tu značku, abych nedělal reklamu pozitivní ani negativní, ale prostě mám nějakou laserovku tady na stolku a šel jsem si k tomu koupit náhradní tonery. Ano. A když bych si koupil od jiné značky jinou, tu barevnou tiskárnu, jako tu tonerovou, tu plivací takzvaně, no tak by to bylo asi za stejný peníze jako ty nový značkový tonery do té druhé. Takže takový je asi vztah mezi tím paroplynem a tou jaderkou. Paroplyn je určitě dobrý zdroj na špičky. Nějaké špičkovací zdroje potřebujeme. Podobně jako ta ingoustová tiskárna je to, když odjedete na chalupu a potřebujete si tam vytisknout nějaký pevný dokument. Jednou za čas třeba podku toho papouška, tak jo. A když byste to měli tisknout každý den, tak na tom zkrachujete. Hmm. No a když se dostanu dál, tak právě v tom plynu je nebezpečí, když by ty plynové zdroje na místo těch našich klasických jaderně uhelných, když by nám začaly sloužit nikoli ve špičce, jako na vykrytí pouze nějaké, když něco přeženeme, nebo když od toho soláru nesvítí sluníčko, a začaly by nám běhat takzvaně do základního pásma celý den místo té jaderky, tak to bude podobné, jako když byste měli reklamní agenturu a tiskli reklamní letáky na ingoustové tiskárně. Akorát tady jako to nebude ta reklamní agentura, ale tady bychom to zaplatili v těch ingoustových tiskárnách celý národ za tohle. Takže dobrý sluha, zlý pán. Na energetické špičky naprosto vynikající věc, rychle postavený, rychle startuje, rychle to zaskočí, prokreslí to diagram jako super a na celoroční, celodenní dodávky zlodějina pro národ. Protože to spotřebuje hodně. Mám tady další docela zajímavý dotaz. Dobrý večer. Jak dopadne Česká republika, až se budou muset zavřít Počerady a další Mělník 2 a další uhelné elektrárny? Utáhne to vůbec dosluhující Dukovany a Temelín? Ptá se posluchačka Jarmila. Vy se mě, paní nebo slečno Jarmilo, ptáte na něco, co je tak zhruba na půlhodinovou přednášku a nějaké scénáře. Mně se tedy stalo, co se mi stalo před 4 lety, jsme počítali nějaké alternativní scénáře a jistý pán, jako nebudu ho jmenovat, on jestli to poslouchá, nebo jestli mu to přinese monitoring, ví, o koho jde, tak mě nechal v tučku ČVUT vyrátit od brány jedné nejmenované energetické společnosti, že jsme to počítali. Takže takovéhle jsou u nás poměry. Ale problém je v tom, že ta soustava prochází nějakou rekonfigurací obecnou a některé ty zdroje dosluhují. Vemte si, že ta celá soustava, jako celý ten systém, bylo něco, co až teda na ty ekologické dopady, které byly velmi negativní, bylo postavený dost geniálně. Bylo to postavený panem Kubínem, což byl bývalý generální ředitel ČEZu za minulého režimu, ale byl to inženýr, nebyl to nějaký skalní bolševik. A on to postavil opravdu dobře a s nadhledem. A různé takové ty počerady a tyhle ty věci, tak to jsou vlastně rezaté zbytkové statky z toho všechno, co ten Kubín postavil.
A teďka si vemte, že celý tohle to nám po 50 letech dosluhuje. A my za to vlastně nemáme náhradu. Problém není to, jak dlouho to vydrží. Problém je, že my nemáme koncept, nemáme pořádnou náhradu, jakým způsobem to udělat, jakým způsobem to vést dál. Když bychom to vedli v tom stávajícím stylu, že tedy skončíme s dumpingovým exportem energie, ČES má 3 inovované elektrárny, Tušimice, Prunéřov a Ledvice, s celkovým objemem 2200 MW asi, nebo kolik to je, když to spočítáme dohromady, ty elektrárny jsou renovované nebo nové. A máme 2 jaderné elektrárny a budeme tohle z toho obnovovat. Tak když až k tomu přistavíme, co k tomu přistavíme, plynovky, soláry nebo takovéhle věci, tak jako ta spotřeba energie je relativně stabilizovaná. Nebo my potom v těchhle z těch zdrojích máme vyrobeno podle toho, jak to počítáte. Jo? Když půjdu do čísel, tak když jsem řekl tyhle ty 3 nový elektrárny od ČEZu, tak jsou to zhruba 2000, když vemu Dukovany, taky 2000, Temelín taky 2000. Takže když tohle udržíme, máme 6000 a v létě máme denní minimum 5000 a v zimě máme denní maximum asi 11000. Jo? Takže zhruba v těchhle z těch mantinelech my se pohybujeme. A takže i třeba v tom zimním maximu, kdy zase nám jedou nějaké generační zdroje, které ho částečně vykrývají, tak když bychom něco dováželi nebo se nějakým způsobem uskromňovali, tak maximálně tak 20-30% a to vydržíme. A nebo si toto můžeme jakoby dopostavit takzvaně třeba v těch plynových zdrojích nebo v něčem jiném. To zvládneme. Problém je ale v tom, jestli politická situace nám udělá v tom jaderném mixu, že se bude dále obstruovat s výstavbou, s obnovou té jaderné energetiky a ty Dukovany se zavřou. Dřív nebo později se zavřou. Nebude to mít náhradu. A z druhé strany ty ČEZové elektrárny jsou ohroženy, spíš bych řekl, ekonomicky kvůli stoupající ceně emisních povolenek. Oni, co se týče jakoby té ekologické kvality, tak oni už jsou postavení v tom novém ekologickém standardu. Jo, tam není o to, že by nám na to ta Unie hrábla z toho důvodu, že by to nesplňovali. Oni jsou postavení tak, aby to splňovali prostě. Jo, oni nesmrdějí. Jo, my taky nejsme producentem CO2. To CO2 to je náboženství, prostě, který někomu slouží. Já bych se zdráhal říct jako... No, nebudu to radši přirovnávat nějakým militantním náboženstvím světovým, ale ta funkce je podobná. Když já odbočím k tomu CO2 ještě, tak si představte, že my dovážíme z třetího světa výrobky, které jsou dělány naprosto bez těchto ekologických standardů, na to kašlou. Tam, ano. Na nějaké jako ozonovou díru nebo něco takového, ono je to jedno. A ještě jako světoví ekonomové tvrdí, že třeba ty uhelné elektrárny, že jsou vlastně v prvních 10 letech svého rozvoje a ještě 20 let poběžej nejméně, aby jako ten investor se měl dobře. Jo? To Ale u nás tohle to může, možná tím otvírám trošku pandořinu skříňku, ale u nás tohle to může dělat problém právě v investicích společnosti ČES. Když ta ideologizace evropská, ty emisní povolenky přežene a ty zdroje přestanou být rentabilní. Takže si vemte, že nám někdo bude tady zavírat uhlí a nový elektrárny, které jsou ekologizované. Výrobky, průmysl se bude dovážet ze zemí třetího světa, kde je jim to jedno. A tady nám někdo bude nutit spálený ruský plyn od Putina. Takže tohle je Kocourkov. A to je právě to, kde bychom měli vzít. Podobně jako říkám, že třeba v té malé energetice nenechme si líbit všecko od těch monopolistů, prostě ono je to odsaď pocať, jo. Ať už třeba to vyhlášku o měření nebo ty poplatky za uzavřené školy. No tak tady už to není. Tady jako se neudržíte tím, že nějaký bývalý kandidát od někud
vyzve školy, aby neplatily ty poplatky. Tady jako námi promenou, tady už to chce nějakou vládu, která má trošku kontinuitu a která má trošku koule. A pardon, že to říkám takhle, která si dovolí, jako by v tom Bruselu, lobovat za tu českou politiku. Já si v tomhle tom třeba ohromně vážím pana Míla, což je bývalý generální ředitel ČEZu, známe se teda osobně, současný jaderný zmocněnec. A ty se snaží, co to dá, jo, ale tyhle ty lidi taky potřebují nějakou podporu a nějakou dlouhodobou konzistentní politiku vlastně jakoby všech. Jo. Čímž neříkám, že třeba pan ministr Havlíček je na tom v tomhle ohledu špatně, protože tím si tam právě toho Míla přivedu, takže tady bych řekl, že je to kontinuální, ale je potřeba si uvědomit, o co tady jde. A že tady jako už to není legrace z jednoměsíčního poplatku za zavřenou hospodu. Jo? Tady ta legrace je trošku širší. Já mám tady další dotaz. Dobrý večer. Je naše jaderná elektrárna v Temelíně a v Dukovanech ochráněná proti teroristickým útokům? Ptá se posluchačka Jitka. Vážená paní Jitko, ano je. Dokonce i do jisté míry vím, jakým způsobem je. Až si dovolíte, tak vám to nebudu říkat, ale tady, protože jako nemíním, můžete poslouchat i jiný než vy. A jako jasně, jasně. Tomu dávat návod. Ano, je. Jo, a na rozdíl od toho blbnutí na Staroměstském náměstí si myslím, že kvalifikovaně je lépe. Teďka máme v těchto dnech máme výročí toho letu, toho 19-letého kluka z Německa, který přistál za hluboký ještě minulýho režimu na Rudým náměstí. Myslíte si, že současná česká armáda je taky schopná zabránit eventuálnímu útoku letadlem na Temelín? Podívejme se na 11. září v tom, v New Yorku na dvojčata, kde nám tvrdí, že to tam vlítly dvě letadla a ty dvojčata spadla. A přitom Spojené státy jsou, řekl bych, světovou vojenskou velmocí číslo jedna. No víte, na rozdíl od těch baráků v té Americe, kde teda ty chudáci to odnesli, tak ty jaderné elektrárny jsou stavěné právě s ohledem na možný pád civilního dopravního letadla, takže ano. Jo? Když by jako to někdo napral s tím letadlem do Temelína nebo do Dukovan a trefil ten reaktor jako přímo, tak konstrukční zadání je takové, aby to nevyšlo. A zase na druhou stranu, jak je na tom naše armáda, tak obávám se, že to, co tady bývávalo za minulého režimu, byť vojenskou službu za minulého režimu neobhajuji a jako pak s Rudou armádou taky ne a okupaci už vůbec ne, ale jako to, co tady bylo v protivzdušné armádě státu, tak jako to opravdu nemáme. Nemáme, ano. Já... No. Tak mám tady ještě další dotaz. Jenom ho otevřu. Dobrý večer. Zajímalo by mě váš názor na koronavirus. Pane inženýre, domníváte se, že koronavirus vznikl přirozeně a nebo nám ho sem někdo úmyslně na svět rozmístil po celém světě? Ptá se posluchačka Zdena. No, vážená paní Zdeno, já už jako v dnešním světě nevím, co je přirozené, když už tady několik desítek let pojídáme třeba geneticky upravenou kukuřici. Takže jako nevím, nejsem virolog, no, nejsem genetik. Já to bych se musel doptat zase pana profesora Pačese, ten tomu má blíže jako molekulární genetik. Do jaké míry prostě tyhle molekuly těch virů je možno syntetizovat nebo do jaké míry jsou přirozené. Má to ale každopádně ten charakter, že ty molekuly poměrně rychle mutují. Takže jako on ten virus z jedné části světa z jednoho času může být něco jiného, než
ten virus třeba odinut a odjinde. Jestli je to přirozené, nevím. Hodně se spekuluje na to, že to nějakým Číňanům uteklo z té laboratoře. Bůh suď. Jo. Já jako opravdu nevím, kde se to vzalo. Každopádně, když se mě ptáte na názor, co mám o to zjištěné, na jednu stranu ono to vypadá jako horší chřipka, na druhou stranu a třeba ta mortalita oproti těm středověkým morům, kdy na to opravdu vyhynula půlka lidstva, tak ta mortalita tam je, ale zase ta jakoby opravdu, že někdo umře vyloženě na tohle, tak jsou případy jako čisté smrti na ten koronavirus a jsou zase případy, že je to třeba nějaký těžký kardiák nebo cukrovkář a že vlastně třeba kdyby dostal nějakou těžkou chřipku, takže by byla velká pravděpodobnost, že zemře. Takže obojí je jakoby možné. A teď se asi spekuluje, jak a jakým způsobem některé třeba ty organismy jsou tomu více jakoby citlivé, více náchylné a některé jsou více imunní. Je to jakoby nová věc, ze kterým se ta medicína nebo ta moderní věda snaží nějakým způsobem vyrovnat. Na druhou stranu zase, ale já mám jistou obavu, že je to zase i třeba ty tragédie, jako těch úmrtí a tohle z toho, takže je to určitými politickými kruhy zase zneužíváno víceméně jako společenská událost, že jim něco neprosperuje. Takže ona ta Evropská unie ve skutečnosti zase tak moc prosperitní není. No a když se řekne, že je to kvůli tomu, že byli všichni nemocní, tak to zní lépe, než že všichni špatně hospodařili. Ale ono možná zrovna v té ekonomické oblasti je tam větší procento na tom špatném hospodaření a menší na té nemoci. Takže jako Bůh suď, je to prostě nějaká komplexní věc. Ale každopádně buď jak buď, je to věc, která i vzhledem k opatřením, která kvůli tomu vznikají, nějakým způsobem mění náš život a nějakým způsobem mění i způsob našeho myšlení. No, ona mění třeba náš život pracovní, že takhle místo, abych jel do studia, tak někde sedím na chalupě a tady mi zpívá za zádama papoušek a berem to po Skypeu, což předtím třeba moc myslitelné nebude a dělat takhle vlastní práci po nějakých Teamsech nebo Skypeu nebo dalších produktech taky bylo méně myslitelné. Teď jako po pár měsících to každý začal brát jako přirozený stav. No ale mění to z druhé strany taky náš vjem nějakého bezpečného vnímání světa, bezpečného našeho okolí, protože my jsme jako až donedávna jsme ten pocit bezpečí v tom globalizovaném světě neřešili a teď ho řešíme vlastně na každodenní bázi. A to ještě není nějaká válka. Představte si ty naše předky, jak třeba oni museli uvažovat, když sem vlítnul Hitler a vyhlásil to ne třeba někdo ze zdravotních důvodů, ale vyhlásil to nějaký Obergruppenführer SS jako z důvodu jejich expanzivní politiky a jak to ti lidé museli prožívat. Tak, no tak řekli, ano, že v tomhle prožitku taky je jistá reminiscence. Ano, vzhledem si, že ona u nás se před vpádem tedy Hitlera, německé armády k nám, tak se uvažovalo řadu let o tom, a vědecké studie a diskutovali politici, že bychom měli změnit, tak jako většina Evropy, náš způsob jízdy z levé strany na pravou stranu. A furt to, říkám, řadu let se o tom bavili, já jsem dokonce o tom četl nějaké studie. Pak přišel Hitler a jak se správně řekl, nějaký Obergruppenführer to nařídil, že to bude od příštího dne, od druhé hodiny se bude jezdit vpravo a ono se vpravo jezdilo. A ty lidi se s tím museli vyrovnat. A stejně takhle se budeme muset, ono nám nic jiného nezbyde, vyrovnat s tím, že tady ten koronavirus bude, ale mě se spíš, já mám spíš obavu z jiné věci, pane inženýre. Jak dlouho tady bude v této virulentní podobě a jak dlouho budeme muset trpět v jednotlivých vlnách tyhle ty domácí vězení? To je otázka.
tohle, co podle mě to není predikabilní. Podle mě to má svoji medicínskou část, svoji společenskou část. Je možné, že ta civilizace třeba si na to zvykne, nějakým způsobem se vůči tomu imunizuje. Možný to je. Vemte to jinak. Když přijdete ke Eskimákům a máte obyčejnou rýmu, tak tam na to všichni vymřou. Ano, ano. Jo? Říká se, že jeho americké obyvatelstvo vymřelo na to, ne že tam někdo vybil, a že tam Cortés a spol. Přivezli moderní evropské choroby, které oni tam neměli. Takže máme dějinné příklady, že na něco takového vyhnou celé civilizace. Máme zase i jiné příklady, že ta civilizace si prostě na nějaký nový fenomén zvykne a vesele si s tím žije. A kde je ta pravda, já jako opravdu nevím, to uvidíme s křišťálovou koulí, moc neumím, mohl bych se to v stáru naučit. Ale třeba jako ten pozitivní scénář je, že ta civilizace, ne, že si zvykne sedět doma zavřená, ale že se nějakým způsobem imunizuje. Jo, jsou i třeba možné radikalizující scénáře, že ta civilizace vyběhne ven, jako že se na to vykašlou a ten virus na něm bude vítězit a budou třeba umírat i mladí lidé. Jo, i to se může stát. Nevím zase, obvykle, když zase nechci predikovat současnost, ale zase, když vemu ty dějiny, nemocnost jedné civilizace a migrace civilizace druhé, co tohle to udělá, je taky otázka. Nevím. Každopádně je to nový jev, kde je potřeba asi jako být hodně obezřetný, asi nebýt ustrašený a asi se pokoušet z toho lepšího v tom životě si ponechat to, co se dá, a ve zbytku vyčkat. Asi tak, no. Já bych řekl, že to byly ty nejlepší slova na závěr našeho pořadu, pane Berane, protože se nám čas naplnil. Takže já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas. Zase jsme si povídali zajímavé věci, nejenom o té energetice, ale o všem možném. A přeju vám, ať se vám v té vaší práci a snaze trošičku přitáhnout otěže tomu bezuznému vydírání té naší zemičky, především v té energetice, tak ať se vám ta vaše snaha daří i nadále. Já vám moc děkuju, omlouvám se vám i posluchačům. Dneska to tak jako o té energetice bylo na půl, ale doufám, že aspoň... Nevadilo. Nenudili. Nevadilo. Tak jo. Jestli ano, tak musím i o kritická slova. Ne, děkuju. Pořádku. Takže ještě jednou děkuju a přeju dobrou noc. Já také a zdravím a děkuji. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s energetickým odborníkem děli, tak jsme se bavili o všem, panem Hinkem Beranem. No a dneska to je ode mne všechno. Zítra se můžete těšit od 19 hodin na politologa Oskara Krejčího, se kterým se budu bavit o geopolitice vůbec ve světovém měřítku. A vzpomeneme i na výročí, nebo respektive na den, který se u nás naprosto vůbec pominul, a to bylo, že 1. října měla státní svátek největší ekonomika světa, největší, nejlidnatější země světa, Čína. I o tom si budeme povídat zítra. Ode mě už je to všechno. Přeju vám ze studia Beta dobrou noc.